Čus, čověníka, dneska do čověníka z dalšího. Dalšího? Jasně. Dalšího. Dobře. Čus, tady do čověníka, dneska do čověníka z další pasmopověz Minecraftu nej s klukama s Martinem a Bublou. Ahoj. Ne, já nechci být oblizovaný, radši se do toho pojďme vrhnout, lidi. Minule jsme jeli na profesionála a celkem se nám dařilo, jo, a tak já jsem si dneska říkal, hodíme tam ty shadery, protože doplej doporučou k tomu hodit, takže Bublo dal tam tanglevu, takže doufujeme, že se nám to podaří teda. No snad. Budu doufat, že to video vypadá velice crisp. Zatím to je jako normálka, já nevím, jako kdyby tady byly normální jenom barvičky, prostě trošku přidaný, no. Není to nějak extra hrozný prostě. Jedem. Dobře. To bylo možná na mě trošku moc nahlas, a jinak v pohodě. Jinak lidi, samozřejmě, jestli chcete další fazmu, další hororůrek, tak hoďte tam ten like a když tady bude přes 800 likeů, bude to super. Jinak, jo, je to teda takový potemnělý, abych se přiznal, s těma shaderama. To se mi moc nelíbí. Tak ještě, že máš jenom ty, že jo? To je právě super, no. To je velmi skvělé, že jo? Jinak, vzali jsme nějaký itemy? Jsou tam ty základní, no? No, já jsem se bál toho, aby tam vůbec i ty základní byly, víš? No, ty základní tam jsou vždycky. Ale já beru UV lampu a EMF-ko, jo? Jo, já si beru svůj klasiku, takže teploměr a knížku. Dobře. Spirit box vyšel na mě, dobrý, no. Počkej, nemám ještě tu nějakou tu lampu. A už to mám asi, hoši. Co? Už jsem to našel. Cože? Jak jako, co jsi našel? Kde je ta místnost? Kam jdete? Tady. Kde jsi to našel? Tady. Jak jsi to, co? Jak? 7,5 stupně. Jak? Dobře, počkej, já mám UV lampu, jo, kdyby náhodou, zatím s tím teda nevidím vůbec nic, ale EMF-ko zatím, proč to najdu zhaslo? Jo, ha, dobrý, už jsem se lekl. Už jsem si říkal, co se sakra děje. Kdo má ten spirit box? Já. Tak si pokecej. Proč jsem mi setnul respawn point? Nemám šajnu. Počkej, já slyšel děti. Cože? Mně to teda aspoň tak přišlo, že jsem slyšel jak nějaký zvuky jak od dětí, tyjo. Já to taky slyšel. Kámo, jo, fakt slyším divný zvuky. Physical form, jasně. Co se sakra děje? To jsme minule neměli, aspoň mi to teda tak přijde, že jsme to minule neměli. Kámo, fakt, že divný zvuky slyším. Aha. Jakože, pak to tam slyším v pozadí. Už se teď kolek, jak to Martin... Aha, sakra. Až na spirit box. Dobře. Já se jdu podívat, doufám, že tady je kamera aspoň jedna. Trojka, ok. Počkej si, jdu tam. Počkej, ale ta trojka je tady, ta byla tady. My nemáme kameru? Jo, ty máš kameru, taky tam dej, já se podívám. Trojka. Položil jsi už? Kámo, to jsou zvuky. Tady jí mám dát? Jo, dej do té místnosti. Slyšíte to tam? Kámo, to jsou fakt nechutné. Jak to, že vy to neslyšíte do háje? Já to neslyším, protože já jsem v tom, v autě. Dobře, Bubla je v tom, tak to je hlavní. Shift a pravím. Jo, dobrý. Dobrý, kamera tam je, dobrý, tak jdem. Já se dívám na kameru totiž, víš, já jsem čekal, že tam položí. Já se radši zhasnu. Aha. Jako fakt hnusný zvuky teda tam, jako má slyším teda jako, fakt jako pěkný, no. Je tam něco teda? Zatím tam nic není. Jinak naše sanita teda je celkem dost nízko teda. To se mi moc nelíbí. Sanita ještě dobrá, to není nízko. Jo, sorry, já jsem koukal sem, na tu aktivitu. Jo, sanita ještě v pohodě, no. Jinak, zaškrtli jsme tam teda nějaký věci už, nebo ne, do toho evidencu? Ještě ne, ne, co? Ne, je tam orb. Takže okej, okay, orb, pak tam teda spirit box, a ještě spirit něco box. Bylo? Freezing ne, co? Ne. Tak počkej, jak já vezmu UV lampu a zkusím teda s UV lampou chodit, jo? Jo, zkus to, no. Jestli se nám tady třeba něco ukáže. Máš jí zaplou? Jo, sorry, až teď. A já, že proč nic nevidím? Dobrý, no. Nevidím teda nic zatím, ale. Se zatím to, skoro nic tak, nestalo, no. To by tak bylo z té tady jako někde v těchto místě, ne? Ono to může chodit po celém domě. No tak jasně, ale tak... dobře, zatím nic. Zatím je jako pohoda, no. Počkej, proč se jmenuje Tom Cruise? Dobře? Jde, no. Zatím nic? Nebo to EMF-ko? Jako EMF-ko mám stále zaplý, kdyby na... Pětka! Pětka, tak mizíme, čus. Za mnou je! Kamo! Jo, dobrý, máme to, jedem, čus. Je tam! OK, nějaký zabiják, dobrý. To je řezník. To teda, dobrý, tak máme to. Kámo, jak má ten nožík, ne, ty hustý. Otoď se na mě ještě, kámo. Haló, pane, ano. Nechce na mě podívat, Lazia, jeden. Dobrý, tak máme to vyřešení, to bylo celkem jednoduchý, ty kráso. Na začátek, tak, jedem. To teda, nádhera. A nevíte mi, co to bylo za ducha? Džin. Nice. Máme to. Počkej, objektiv dvojka? My jsme neudělali jeden objektiv, jo? No, neměli jsme předměty. Neměli jsme předmět.
Jaj, tak nevadí. OK, tak jo, dáme si teda další ještě kontrakt, protože to bylo celkem jako fakt hodně rychlý. Bublo, co tam máme? Tak zatím něco nakupte. Jo. Grafton, hele, farma, berem. Ajej, a to je docela velká, že jo? Aha. Martine, kolik bereš krucifixu? Co nejvíc můžu. Dobře. Ježišmarja. Já jsem jeden vzal, kdyby náhodou. Beru ještě kameru, jo? Aha. Přemýšlím, pak tady jsou ty... Jsou expovací itemy, cože? To jsem krucifix, dvoje sanity pills a smudge stick. Koukám dokonce i sanity tablet, k čemu je voodoo? Nekoukáš do experimentální? To je experimentální. No, to byly asi experimentální. No, tak na to kašli. Já už jsem tady zrovna teda koupil jeden experimentální, což je sanity tablet, jo? Což nevím vůbec, co bude, ale dobře, sanity to tablet je to, že vlastně tam uvidíš ty sanity těch hráčů, ne? Jo, kdykoliv. Jo. Okay, kdykoliv na mapě bych měl vidět tu sanitu. Když tak to můžeme využít nějak. Ještě add item, sám to tam hodím. Můžeš nahoře. Jo, hele, mám to. A jde item a tam můžeš když tak nahoře kliknout na ten oranžový plusko a dá ti to tam všechno, co máš. Jo, já už jsem ready. Jo, já mám taky. Tak to zapni bublo, jedem! Pěkně. Tak na tohle se moc netěším, já tu farmu moc rád teda nemám teda. Grafton. To bude zajímavý, no. To je hrozně temný teda, alespoň u mě, jo. To jo, no. Zvlášť teda právě s těma shaderama, no. OK, dobře, beru flashlightu a vezmu si teda asi EMFko, jako vždycky, a vezmu UV lampu zase. Tak schválně, já rovnou asi zapnu UV lampu a rovnou i EMFko. No, co? Ty otisky neuvidíš hned, když tak. Jo, yeah, OK. A jinak objektivy, discover what kind of ghosts we are dealing with, find evidence. Pomocí EMFka. Je tam něco ještě, no? A musíme vidět ducha ve fyzické formě. OK, to není zase tak špatný, takže vlastně můžu zapnout i světlo, takže pohodička. Mm-hmm. Aby aspoň to teda bylo víc vidět, protože abych se přiznal teda jako vůbec tady není nic vidět. Kamu, zase jsem slyšel děti boha. To jsem neslyšel, já jsem rád. No, jsou to fakt hnusný zvuky teda, jako musím se přiznat. Dole jsem nic nenašel. Jdeme hezky pomalu. Ajajajajajajaj. Co pak, máš? Jeden stupeň mám, tady. OK, trojka. Aha, že knížka. Martine. Jo, vy jste tam. Jo, trojka. Nahoře. Stále trojka. No, pod skodama. Víš si pokecat? Zatím v pohodě. Zatím teda s Martinem komunikovat nechce. Ty nemá, dej tam tu pětku, EMFko, a je to hotový boha. Ne. Bylo to nejjednodušší. Hele, zkusí s tím místnosti, Václave. Okej. Okay. To je taky možná tím, že tam s ním někdo je. Okej, okay, zkusíme. Největší sranda by byla, kdyby najednou to odpověděl a Martina to instantně zabilo. A ne? To by bylo zajímavý, no. Čekaj, já zkusím hodit tu UV lampu ještě, jestli tady něco nebude. Na spiritbox nereaguje. Aha, ty jsi sem dal kameru. Dobře, UV lampa taky nic, jo. Tak já se půjdu kouknout na kameru. OK, běž. Schválně, jestli tam něco najdem. Okay, jako pro mě to bude asi jako taková jako premiéra, protože já moc s tou kamerou teda neumím. Teda jako jak tak koukám, hele, žádný orb nevidím. Počkej, my ti zhasnem. Dobře, divný. Nic tam není, hele. Nic se neukazuje. Bude nějaký zapeklitý, to fakt jako docela divný. Okej. Žádný teda až furt ještě nic nevidím, jo, orby, takže, dobrý, jak tak nic, no, tak já teda jdu za váma. Aktivita na pětce, okej, okay. Tak na to se ani nic nenapsal. Jo, co to sakra? Co to bude za duch? Boha. Máme tam ještě nějaký předměty, co by nám to mohlo usnadnit? No je to hlavně to EMFko. Trojka stále. Sakra. Stále trojka. Ale vždycky to většinou byla trojka u toho vstupu mně přišlo. Ha, teďko je trojka na chodbě byla. Tak se pohybuje, no. Vypadá to, že chodí někam. Skvěle, co UV lampa? Něco? Ne, stále nic. Trojka. Co je na 60? Co? Trojka, stále. Já tady taky stále nic. Co sakra? Co je? Jo, když na to pravým tlačítkem tak klikneš, tak to udělá ten zvuk, no, ale je to loknutý. Taky jsem si říkal, no. Stále trojka, UV lampa, nic. Neříkej, kámo, dej mi tu pětku už, ať to víme. Bude tady vedle v té místnosti? Ne. Aha, ty drž baterku. Nebo počkej, tak já půjdu nahoru schválně, jo. Tady to vypadá docela děsivě teda, abych se přinal s těma shaderama, to je. Kámo, můžeš mi říct, proč tady mají Chewios ze Star Warsu? Ukáž. Čum na něj! Proč ne? Fakt divný. Ale je cute. Koukej na něho poplo. Média. Okej, okay, trojka stále. Zdrej. A to jo, je, byl tam, viděl jsem, takže bychom měli mít aspoň jednu věc. Pomalu, hezky zdrhnem.
Zavřel vůbec jsem dveře. Vůbec nejsem v koupelně pod skorama, vůbec jsem neles. Ne, ne, on mě vidí, on jde po mně. Co je mrtvej, sakra. Já jsem se schoval v kuchyni, když. Aha. Já jsem tam prostě jenom si popošel k tomu a no, tak bohužel no, umřel jsem. A zase Grafton, vidíte to? I minule jsem umřel na tom Graftonu. Jo, tadyhle. No, tam jsem se schoval a já že, dobrý, v pohodě, a on to vůbec šel zmetek. Jo, ale já chci tvoje předměty, co jsi měl. No. To asi nezískáš, no. Nezískáš. Nedali se do auta. Ale ber to takhle, bylo to EMFko, pětka byla. Jo? Jo, takže to je jistota. Okay. Teda myslím, že byla pětka, teďka se přiznám, no, ale myslím, že byla. Jo, vidím, že jo. Vlastně zbývá už jenom jedna věc. Spirit box. Takže co by ještě mohlo být? Ghost writing, freezing, fingerprinty, ghost orby. Ty orby jsem tam vůbec neviděl, ale můžeš to zkusit, Martina. Bula už na to kouká. Počkej, jo. Co by to mohlo být podle tohohle? Jin nebo oni? Duch. Jin, jo, tam jsou orby a oni ghostwriting, ok, takže to uvidím přímo na té kameře, takže pohoda, kdyby náhodou. Jsi si 100% jistý, že tam byla pětka? Já si myslím, že byla. Ok, knížka, máme to. Jo, tak nice. Jo, i tam, get out. Jsou mi napsaný. Že na té kameře vidím Václove. To se tam bude podívat. Tak schválně, no, jestli jsme to typli blbě, no tak uvidíme, no. Který blbec na to klikl? Martin. Ježiš, sorry. Já jsem myslel, že to portne mě a ono to portlo tebe. A nebo já už jsem tam dal ghostwriting. Aha, ok, věc, že je to ony a jedem. Jedem. Počkej, objektivy. Máme všechno, dobře, jedem. Nice, tak uvidíme. Nice. Nice, máme to. Yes. Parádička, takže, no, jen jsem si to netipnul, že jo. To je dobře. Ok, co tam dáme dál? Ještě dáme ještě jednu, bych to viděl. Ok. Možná doufám, že by to mohla být ta třetí mapa, ten Edgefield, no. Ne, je to Grafcon. Edgefield je... Tak dáme střední, to je jedno, Edgefield. To bude nadlouho. Střední obtížnost. No dobře, no. Bože. Dobrý, už jsem dal rovnou... Já to nechci dlouhý. Co? To znělo fakt divně. Já nechci, aby to bylo dlouhý. Ale já chci, aby to bylo dlouhý. Ale ty to nestříháš. Já stříhám delší než ty. Mám koupit nějaký věci zas, okay, nebo ne? Fair point. Hele, počkej, mám... Ale ty jsi moc nedostal, ne, z toho? Přemýšlím, no kolik já mám? 50 mám, no, tak aspoň něco. Tak nedostal, no. Co jsme ještě neměli za itemy? Motion sensor? Nebo smudge stick? Co je smudge stick? Počkej, smudge stick to je ducha. Jo, dobře, tak beru. Tak koupím tohle. Co dál? To beru. Co mám ještě dát, hele? Ten motion sensor tam taky hodím, jo, jak už nemám peníze, tak nic. OK, tak add items. Je to tam a jsem ready. Bubulo, no? Zase jsme na hranici se žlutým dolarem, já jsem spokojený. Ale prdlajs. No, to je pravda, střízna se o to postará, že? Ano, a dejte ready. Bude muset. A jedem. Dnesky třetí mapa. Já se fakt těším, až tam přidají ty další, protože sorry, já bych chtěl třeba vidět, jak bude vypadat v Minecraftové verzi ten prison. No, to jsme dva. Edgefield, je nebo to aspoň, tady. Nebo aspoň škola, stačilo. Jako ta škola se dá taky dělat jako docela jako, tak jako hororově, no. Jako uvidíme, no. Ok, experimentální itemy tam nemáme teda nic, což mi přijde trošičku zvláštní, nevadí, ale... Teď nemáme zaplý experimentální jo, duchy. Pravda, já jsem to zapomněl, že nemáme zaplý. Nevadí. Tak čemu nějak... by nám to bylo? jinak můžu tam dát tu sůl, nebo to uděláme ještě tak potom. Až to najdeme. Jestli jsou objektivy sůl, potřebujeme EMFko. No, to mám. A kameru. A musíme 50% času potřebujeme být vypnutý zdroje energie, prej. Jaj, no dobře no, tak jo. Takže ani nesvítit. OK, hezky s EMFkem už tady pobíhám. OK, teď jsem slyšel děti. Jo, no konečně jsi to zažil. Počkej, ale jestli jsi slyšel tady. Já je tady taky slyším. Nějaký děti, jak si hrajou na hříští, nebo co no, to... No jo, ale já spíš říkám, jestli to právě není, že když jsi právě v té lokaci, tak jestli tam neslyšíš právě nějaký ty divný zvuky. Ne. Já vždycky jenom tam, kde jsem byl ten duch, jak jsem to slyšel. Tak by to fungovat nemělo. No to doufám, no. Ale možná to tak udělali. Přidává to na té hororové atmosféře, co si bude mnou. Tak pasmofobie jako celek byla vždycky jenom o té atmosféře a těch zvucích, takže. No jasně, letím nic. Šmar, teď jsem selek, že tady někdo zavřel dveře. To byl Martin určitě z druhé strany. Sorry.
Hele, mám něco. Jedna a půl. Kde seš? Vzadu? Tady vzadu. Jo? Jo, vzadu v prvním patře. Jo, trojka. Zrovna taková malá místnost, dělá si srandu. Trojka, stále trojka. Počkejte, kouknem. Jo, placenul jsem kameru. V konci místnosti, takže tady to je. Tak já se tam jdu podívat na kameru. Dobře, stále nic, jo, takže já tady ještě jenom dáčko čekám, jestli se náhodou to nějak nerozjede. Ha, trojka. A on, jakmile automaticky se spavne, tak hned jde po mně, jo, takže to bylo taky docela vtipný. Trojka stále, nebo je to i tady? Bubule, je tam něco? Zatím ne, Václavová hlava. Trojka. Tam šplouchla voda asi. Nevidím nic, že by něco šplouchlo. Já jsem tam viděl ty partikly z vody. Aha. Nothing detected. Stále nic. Ale tak když se tady spavne, tak oba dva chcípnem. Aspoň. Martin, když tam máš nothing detected, tak není v té oblasti. Ale, fingerprinty. Printy. Jo, ne, ty, no, mám přes UV lampu. OK. Proto možná není v té oblasti, on možná odešel, no. Martin, tady, hele, další, koukej. Jo, vidím to právě. Ty hustý. Jo, je tam orb. Dobře. Máme fingerprinty a orb. To EMFko zatím nic teda. Jenom trojka, tady stále u toho, jo? Takže buď freezing to není. Hele, může to... Aha, on to může být jenom poltergeist. Máme to napsané, že to může být jenom poltergeist. Jo, ale, je tady napsané jako jedinej. Ale tak v tom případě to můžeme už rovnou lívnout. To je vlastně pravda. Protože... Kam teď jsem se lek? Co se stalo? Vy jste oba dva tady, jo? Jo. Co se stalo? Já jsem byl tady v těch dveřích a nevzdyčeně jsem slyšel, jak kdyby někdo za mnou zavřel nebo něco prostě s dveřmama. Nebo cvaknul. To bylo nechutný. Duchu, kde jsi? Kámo, to bylo nechutný, jak měs. A jak on se poltergeist neobjeví upřímně? Nebo jako objeví, ale zřídka kdy. Tak tam bubu necháme, Adam. Jo, to se byli vy, vnuky. A tady tak v evidenci to máme hotový. Teď jsem slyšel taky dveře. Víš? Nahoře to bylo. Ale tak nevadí, máme to vyřešený, takže můžeme odjet. Tada. Tohle bylo rychlý, já bych dal ještě jednu. Já myslím, že to stačí. Ale proč? Protože ideální konec. Co? My jsme nesplnili první ten, takže to nebyl poltergeist. Nebyl to poltergeist. What? Ale my jsme you wrote nebyli... down the poltergeist was you were incorrect. Aha, my jsme měli najít všechny cny, aby nám to poltergeist. Nevadí, no. Co se dá dělat? Trošku jsme na to zapomněli tam zapsat i ten třetí, no. Nevadí, nicméně lidi, dneska to tady ukončíme, doufám, že se vám další lovení duchu líbilo. Pokud jo, dejte like a uvidíme se, když příště u dalšího pokračování. Zatím, čus. Ahoj.